Dnesky jsme s Emiliem, majitelem Stagliata. Emilio, jak tě napadl nápad na Stagliata? Myšlenka Stagliata vznikla z potřeby. V našich pizzeriích, například teď jsme tady v naší pizzerii Asai ve Fiumicinu v Parco Leonardo, jsme měli problém, že náš produkt nebyl nikdy konzistentní a měli jsme neustálou fluktuaci pizzaiolů. Díky mraženému těstu se nám podařilo tento problém vyřešit. Mluvil jsi o mraženém těstě. Co je toto mražené těsto? V podstatě vyrábíme těsto tradičním způsobem, tedy pomocí hnětače a těch nejlepších surovin, které na trhu najdeme. Poté ho šokově schladíme a následně zmrazíme. Tímto způsobem k vám do provozoven dorazí produkt, který je vždy konzistentní. Jak se doručuje Stagliata? Produkt je dodáván v rámci mrazírenského řetězce, takže k vám do provozovny dorazí zmrazený v krabicích. Každá krabice se liší podle typu těsta, poté jej můžete skladovat v běžném pultovém mrazáku. Jak dlouho vydrží zmrazené bochánky? Zmrazené bloky mají trvanlivost 6 měsíců, pokud jsou uchovávány v mrazicích boxech. Po rozmrazení a v případě, že nejsou spotřebovány, je lze uchovávat v lednici maximálně 4 dny. Jak se rozmrazuje ta kostka? Rozmrazit bochánky je velmi jednoduché. Je třeba je vložit do přepravek na pizzu, navlhčit rozprašovačem a poté je nechat přikryté zhruba 12 až 13 hodin při pokojové teplotě. Ideální teplota by byla kolem 20 stupňů. Tak mi řekni, jak dlouho se tenhle bochník chleba musí nechat rozmrazovat? Doba rozmrazování v přepravkách při pokojové teplotě kolem 20 stupňů trvá v průměru 12 až 13 hodin. Důrazně doporučuji, aby obsluha před použitím zkontrolovala, zda se objem těsta zdvojnásobil. Jakmile je těsto rozmrazené, jak dlouho se dá uchovat? Pokud těsto během směny nespotřebujete, lze ho uchovávat v boxech v lednici maximálně 4 dny. Po rozmrazení to můžu znovu zamrazit? V žádném případě, jako u všech mražených výrobků, platí, že po rozmrazení už je nelze znovu zmrazit. Jaké druhy pizzy si můžu z těchto těst připravit? Naše těsto je nesmírně univerzální. Dokážeme z něj připravit klasickou pizzu margherita, takže z těsta STG lze udělat i pizzu typu ruota di caro, calzone, smaženou pizzu nebo pizzu, která se nejprve smaží a poté peče. Je nesmírně univerzální, což umožňuje zařadit do menu širokou škálu pizz. Zabývám se pizzou na plech. Kdybych chtěl vzít tvůj bochánek do své pizzerie, jak to mám udělat? Protože bochánky o hmotnosti 250 gramů jsou pro mě příliš malé. Máme možnost vyrobit 600-gramový bochník těsta, který je perfektní a ideální na pizzu na plech. A co kdybych udělal římskou pizzu, tu tenkou a křupavou? Rozhodně ano, můžeš použít 170-gramovou kostku. Pro mou pizzerii se neapolská pizza nehodí, potřebuji o něco křupavější pizzu. Jde to s tvými bochánky? Rozhodně ano, můžete použít 250-gramové balení STG, pokud trochu snížíte teplotu v troubě. Pro koho jsou tvoje těsta určena? Naše těsta jsou určená především pizzeriím, které chtějí vyřešit problém s konstantní kvalitou nebo chtějí rozšířit nabídku druhů těst na svém menu, dále restauracím, hotelům a jakémukoliv jinému provozu, který disponuje pecí schopnou dosáhnout teploty alespoň 400 stupňů. Mám firmu, ale potřeboval bych vzorky. Jak o ně mohu požádat? Stačí nás kontaktovat prostřednictvím našich sociálních sítí, e-mailu nebo telefonu, nebo nás přijďte navštívit přímo k nám do pizzerie ve Fiumicinu Asai Parco Leonardo.